Nyní jsme se pomocí modemu bez displeje na Commodore 64 připojili ke Quantum Linku. Přihlásíme se jménem Quantum Link chce naše bydliště a jsme v hlavní nabídce Quantum Linku. Nyní se můžeme pohybovat šipkami, tak kolem dokola vybíráme. A jsme teď v četovacích místnostech. Vybereme si novou místnost. A vybereme si místnost s názvem IRC C64 France. Ovšem hádám, že teď bude na kanále mrtvo, že se asi nic zvláštního neobjeví. Vypadá to, že jsem na IRC přes Quantum Link přihlášen sám, takže utečeme pomocí menu. Another Quantum Link Department. Můžeme si vybrat, kam jdeme. Commodore Software Showcase, novinky, informace, Learning Center. Podíváme se, jestli funguje. Akademická encyklopedie, nahrává se nám Learning Center. Ano, máme tady americkou akademickou encyklopedii, tak ji hned vyzkoušíme. Vypadá to, tak se podíváme, jak se používá File Not Found. No, tak to vypadá, že není v provozu encyklopedie. Quantum Link Reloaded není teda plnohodnotná náhrada původního Quantum Linku, ale funguje evidentně dostatečné rozsahu. Teď se nacházíme v Customer Service Center, protože jsem chtěl hledat, jestli tady nejsou nějaké vzkazy od autorů ohledně toho, jak se budou nebo nebudou doplňovat nové funkce. Vypadá to, že poslední zpráva, která tady je, je teď ze 13. dubna 2018, tedy
2 dny stará. Zatím na ní nevidím žádnou odpověď, aspoň ne v této sekci. A další předchozí zpráva je z února, další z ledna. Jsme teď zase v People Connection, vlezli jsme do her a zkusíme, i když jsem tady sama, hry je potřeba hrát minimálně ve dvou, zkusím nastartovat nějakou hru. Moc mi toho vybrat nedává, je tady jenom Hangman nebo Sea Strike. Tak, a teď po mně chce zvolit partnera. Sám sebe asi zadat nemůžu. Ano, chce po mně zvolit někoho dalšího, všem nikdo tu není, takže si hru nezahraju, ani nevyzkouším, jak vůbec vypadá. Tak, z funkcí, které jsme vyzkoušeli, ještě zůstává zajímavá funkce odhlásit se, tak to bude asi to poslední, co z Quantum Linku vyzkoušíme. Tak, byli jsme přihlášeni 15 minut 23 sekund. F5 pro návrat do basicu nefunguje, počítač zamrzl.